Dobrý den, mý diváci. Já vás vítám u jubilejního 10. dílu Bydli podcastu. Za námi vidíte vlastně naše nové studio. Doufám, že se vám to bude líbit, stejně jako mě, protože tady natáčíme poprvé. Dnešní téma je tématem, které řeší dnes všichni lidé. Je to téma ceny energií, ale hlavně zároveň, jak ty energie ušetřit. A jak mít alternativní zdroj pro spotřebu domácnosti a elektřiny a i plynu. Téma jsou fotovoltaiky a k tomuto tématu jsem si pozval obchodní ředitele Bydli technologie Honzu Kakose. Honzo, já tě vítám. Děkuju. Ahoj. Jak se ti líbí naše studio? Krásný, báječný. Děkuju. Pojďme tedy k věci. Fotovoltaiky, jak říkám, dneska hýbou vlastně média, světem a všemi sdělovacími prostředky. Pojďme tedy od toho gro. Co všechno je nebo může být fotovoltaika? Co si pod tím vlastně můžeme představit? Tak v zásadě pod tím si můžeme představit fotovoltaické panely na střeše rodinného domu. Můžeme si představit takovou tu velkou elektrárnu na louce, okolo kterých občas jezdíme. A nebo taková fotovoltaická elektrárna může být třeba na střeše bytového domu, to znamená nějakého paneláku. Takže to jsou, řekněme, nějaký panely, který vyrábí energii a pak vlastně je to konkrétní ústrojí, k tomu se asi dostaneme. Dostaneme a hned se další otázce, protože všichni si představíme, že na té střeše je fotovoltaický panel, který vlastně přemění tu sluneční energii v tu elektřinu, ale co je dalšího součástí těch fotovoltaických panelů, respektive té elektrárny jako takové, co tu elektřinu vlastně mění, to, co slunce mění v tu elektřinu a jak to vypadá v tom domě, ty ostatní součásti, co to vlastně všechno je, aby si lidi představili, co to vlastně všechno znamená mít fotovoltaickou elektrárnu. Když to vezmu po pořadě, tak vlastně sluníčko zasvítí na ten panel. Ten panel vyrobí elektřinu. Ta elektřina jde po kabelech vlastně dolů do nějaké strojovny toho domu, kde se nachází střídač, který tuto energii zpracovává. A v zásadě pak se nám tady dělají ty systémy. Buď máme systém s baterií, to znamená, můžeme tu energii uchovávat do baterií, a nebo tu energii můžeme například uchovat v boileru plným vody, tam se taky dá uchovat energie, a nebo tu energii můžeme prodat, to znamená pustíme ji zpátky do sítě. Takže tady se nám ta technologie dělí, pakliže ten rodinný dům má baterii, tak ten střídač pošle tu energii do té baterie, kde se uchovává. Například když rodina potom přijede večer domů a může tu energii spotřebovat z té baterie. Ty jsi, asi už jsme zmínili ty i já, že to je vlastně přeměna slunečních paprsků v elektrickou energii. A může ta proměna probíhat, i když to sluníčko je pod mrakem, respektive když je stíněno nějakým mrakem? Funguje ta fotovoltaická elektrárna, generuje tu elektřinu, nebo je to nějak omezeno, nebo to vůbec nefunguje? Je to omezeno, v noci nevyrábí, jasně. Zatím teda. A jakmile vlastně ten panel jako takový dosáhne určitého napětí, tak vlastně začíná vyrábět energii, ať už je pod mrakem, nebo ať už na něj svítí sluníčko. Samozřejmě čím více těch fotonů, toho světla na něj dopadá, tím více vyrábí, ale i když je zataženo, tak vyrábí, byť jenom třeba pár wattů, ale vyrábí. Dá se vlastně z logiky věci říct, že nejvíce energie ta fotovoltaika vyrobí během letního období? Nebo třeba se to dá brát i celoročně, kromě nějakých zimních měsíců, nebo to je celoroční výroba, akorát se liší ta výkonnost podle toho, kolik je sluníčka? Mm-hmm. Výroba prakticky probíhá přes celý rok, tak jak jsme říkali, stačí, když na ten panel začne dosedat nebo dopadat sluníčko. Ale samozřejmě v létě, kdy toho sluníčka je nejvíc a má největší intenzitu, tak tam právě ta elektrárna vyrábí nejvíce. V zimě samozřejmě může taky vyrábět, záleží to na tom, jestli na těch panelech třeba není sníh, protože pak, když ty panely pokryje sníh, tak samozřejmě nevyrábí, ale vyrábí tam. Já osobně jsem tu fotovoltaickou elektrárnu mám, to znamená, porovnávám to, když svítí sluníčko, když nesvítí sluníčko, hraju si s tím a řekněme v nějaký procentuální návratnosti, tak když opravdu svítilo sluníčko, bylo krásně a ta naše domácnost byla na plný výkon, tak jsme dokázali nějakých 70% vlastně vyrobit skrze fotovoltaickou elektrárnu, 70% spotřeby domu.
A když bylo pod mrakem a svítilo tak nějak jako občas, tak vlastně jsme dokázali vyrobit nějakých 20-25% elektrické energie. Samozřejmě, když je hustá mlha, tak to vyrábí jenom trošičku, takže tam pak už se nebavíme o nějaký návratnosti, ale v principu se můžeme bavit v těchto hodnotách. Ona fotovoltaika jako taková není úplně novinka, ale já se ptám z toho důvodu, jestli ta fotovoltaika do budoucnosti ještě bude mít lepší výkonnost, respektive jestli ta současná, kterou my a ostatní firmy instalují, jestli už je na 100% výkonnosti, nebo se do budoucna ještě ten výkon může zlepšovat. Jestli už jsme na vrcholu toho vývoje, nebo jestli můžeme očekávat v dalších letech, že se ještě zlepší ten panel, respektive to generování toho sluníčka do té elektřiny. Určitě ten vývoj můžeme očekávat, tak jako je to technologie a technologie tak postupem času se vyvíjí, samozřejmě se budou vyvíjet ty panely, budou se zlepšovat baterie a tak dále. My ale v současné chvíli používáme jedno z toho nejlepšího řešení vlastně, který se na tom trhu nabízí, ale do budoucna určitě můžeme očekávat, technologie poroste a bude se zlepšovat. Například bude se zlepšovat účinnost těch fotovoltaických panelů. Testují se různé panely, například se dokážou vyrábět třeba i něco málo v noci na základě odrazu a tak. Takže to se všechno testuje a zlepšuje se to a v budoucnosti se to určitě můžeme bavit o tom, že ta technologie poroste, ale není to otázkou jednoho, dvou roku, ale spíše několika 5 letech, 10 letech, těžko říct. My jsme tu fotovoltaiku zmínili hlavně jako možnost tak ušetřit domácnosti a nákladům na elektřinu. Fotovoltaika je samozřejmě velice nákladná věc, není to jako koupit si boty samozřejmě, ale pojďme si říct, že můžeme tu polovinu té částky asi ušetřit. To znamená, že stát a program nabízí dotace. Zkusíme říct, kolik je možnost získat té dotace, jaký program to vlastně je, aby diváci věděli, jaká je možnost to finančně pokrýt. Pro rodinné domy tak vlastně čerpáme z dotace Nová zelená úspora, kde ta dotace pro ty rodinné domy může být až 200 000 korun. A v případě třech krajů, tak to může být až 225 tisíc korun, který vlastně můžeme na tu fotovoltaickou elektrárnu získat. Takže když se budeme bavit o nějaký částce, tak to může být nějaká čtvrtina, třetina, záleží, jak ta elektrárna bude postavena z celkové ceny. My se teď dostáváme k otázkám, které by zákazníci možná mohli položit třeba našim technologům nebo komukoliv, pokud se o té fotovoltaice rozmýšlejí. Kolik vlastně fotovoltaická elektrárna stojí? Já vím, že to je samozřejmě těžko říct, je to individuální, ale můžeme na nějakém příkladu zkusit lépe sumarizovat tu cenu, kolik si mají lidé připravit, respektive na co se mají připravit. Tak jak jsi správně říkal ty, já vlastně, tak ta elektrárna záleží na tom, jak se postaví. To znamená, kolik ten klient má panelů na té střeše, kolik má baterií, jestli vůbec nějaký baterie má, jaký systém využívá. Ale řekněme, průměrně se můžeme bavit od nějakých 400 až 700 tisíc, kde se bavíme o nějakém průměru, vlastně, co ta elektrárna stojí. Ale samozřejmě velmi záleží na tom řešení, který u toho klienta se udělá, a to je individuální. Já bych rád podotkl a ukázal novinku, kterou máme na webu. My jsme nedávno spustili kalkulačku úspor při pořízení fotovoltaické elektrárny, takže v odkaze pod tímto videem najdete odkaz, jestli můžete sami vypočítat, kolik uspoříte s fotovoltaikou. Když tady lidé se rozmýšlejí o té fotovoltaice, jaká je vlastně návratnost? Za jak dlouho se můžeme bavit o nějakém horizontu, nebo v jakém horizontu ty lidé už jim vyplatí, respektive když budou na nule potom pořízení té fotovoltaiky. Samozřejmě hádám, že mi řekne, že to je individuální, ale zkusme říct nějaký průměrný rok nebo nějaké číslo, které bychom mohli vzít jako fakt. Je to individuální. Nečekaně. Takže co se týče tý návratnosti, tak dneska se běžně dostáváme pod 10 let tý návratnosti, klidně i třeba 7 let, protože ceny energií v dnešní době tak jsou vysoký a ta návratnost té elektrárny se právě úměrně snižuje s výší vlastně té elektrické energie. Nehledě na to, že umíme i tu energii vykupovat velmi výhodně, takže i zde vlastně ten náš zákazník vlastně může velmi, velmi efektivně snížit návratnost té fotovoltaické elektrárny. Já jsem
se také snažil podívat se po světě internetu, zagooglit si, kolik let teda trvá, než se ta fotovoltaika navrátí finančně. Někdy bylo přesně psáno kolem 7 let, někteří uváděli i 5 let. Tam to uváděli při absolutním efektivním využití. To znamená tedy, že může být ten dům soběstačný s tou fotovoltaickou elektrárnou při nějakých případech? No, soběstačný určitě může být, pakliže ho jako tak nastavíme. Pakliže chceme, aby ten dům byl soběstačný, tak vlastně můžeme využívat takzvaného ostrovního systému. To znamená, ten dům není vůbec připojený do sítě a pak dokáže celou tu energii vlastně spotřebovávat, případně ukládat do baterií. Těchto systémů ale úplně moc není, protože se to velmi, velmi špatně odhaduje, kolik ta nemovitost i v budoucnosti bude spotřebovávat. Ale pak, když se bavíme o té návratnosti, tak jak jsme se bavili, tak velmi brzo vlastně ten náš klient může mít tu celou elektrárnu zaplacenou, ať už je to na základě toho, že dostane dotace od státu velmi štědré, anebo že ta cena té energie je vysoká. Dobrá, pojďme se tedy podívat, co často tedy zákazníci říkají před tím, než si tu fotovoltaiku pořídí, respektive když se rozmýšlejí. Někteří se třeba ptají, jak dlouho ta instalace trvá, co to vlastně celé obnáší, protože nevidí, respektive vědí, že přijede nějaký tým a nainstalujete na té střeše, ale jak dlouho to vlastně celé trvá, co to obnáší třeba v úpravách toho domu, aby jsme věděli, na co se teda připravit, když třeba si pořídím tu fotovoltaiku konečně. Mm-hmm. Kdybych popsal celý ten proces, tak vlastně zákazník nás kontaktuje, nebo my kontaktujeme zákazníka. Ten zákazník potom se baví s naším technologem, který mu kompletně vysvětlí problematiku té dané věci, ukáže mu nějaké možnosti řešení. Na základě analýzy, kterou zpracuje ten náš technolog, tak se vypracuje návrh řešení pro toho klienta, právě individuální návrh řešení na základě té jeho nemovitosti. A tam se musí právě vyřešit, jaký druh střechy tam je, případně jaký sklon má ta střecha a další údaje, které je potřeba zjistit. Pak samozřejmě musíme vědět, kudy půjdou kabely právě z těch fotovoltaických panelů do nějaké strojovny toho domu, do nějaké rozvodny. Takže to se všechno musí tohleto zjistit, nafotit, změřit. Na základě toho je sestavena potom nabídka tomu klientovi a pakliže je akceptována ze strany klienta, tak přechází vlastně pokyn pro naše interní montážní firmy a tyhle ty týmy vlastně potom zajišťují kompletní tu montáž. Ta montáž by měla trvat zhruba 3 dny, pakliže se jedná o standardní montáž, pakliže jsou tam nestandardní věci, jako jsou různé druhy krytiny, nebo co se týče prostupů v tom domě, je potřeba tam udělat nějaké stavební úpravy, tak samozřejmě ta montáž se může natáhnout, ale běžně se budeme bavit, že ta montáž bude trvat nějaké 3 dny. Zkusím říct, jak dlouho trvá ten časový úsek od toho prvního rozmyšlení se tedy respektive, že chci fotovoltaiku a tady ten bod finální, už čerpám tu energii z té fotovoltaiky, jak dlouho tedy ten úsek vlastně trvá, můžeme to nějak charakterizovat? Mm-hmm. Myslím, že dneska můžeme říct, že jsme schopni vlastně od té doby, co klient podepíše smlouvu o dílo s námi, takže do nějakých 3 měsíců asi myslím, že dokáže klient bezpečně tu energii začít čerpat. To si myslím, že je docela dobrá doba. Zkusíme ještě říct, kde je ta nejvhodnější doba pro to pořízení té fotovoltaiky, protože momentálně máme tedy konec listopadu a sluníčko nesvítí samozřejmě, ale spousta lidí třeba vyčkává do jara. Řekni, kde je nejlepší doba podle tebe si tu fotovoltaiku pořídit, aby mohli čerpat tu energii? Já si myslím, že včera bylo pozdě, protože, jak jsem říkal, tak ta instalace chviličku trvá. Teď samozřejmě do toho může vstoupit špatný počasí, to znamená, když je na střeše sníh, tak se logicky tam nedá montovat. Ale pak, když se klient nebo náš zákazník dneska rozhodne, že chce nainstalovat, tak tam je nějaký proces samozřejmě, než přijde ta samotná instalace. A on dneska, když se s ním domluvíme, tak už vlastně v únoru, v březnu může začít vlastně čerpat tu elektrickou energii. Pak, když by se rozhodnul vlastně, že chce tohleto řešit až v březnu, tak vlastně už se dostáváme pomalu do toho léta, kdy už vlastně tam je ten pík, kdy to sluníčko svítí nejvíce a už by třeba o tuhletu dobu přišel. Takže jak jsem říkal, čím dřív, tím líp a pro toho klienta vlastně dokážeme zajistit tu montáž, aby už v únoru, v březnu mohl čerpat. Já jsem vybral několik komentářů, otázek,
z našich sociálních sítí, které se vážou právě k fotovoltaice. Jedna z nich je, fotovoltaika stojí hromadu peněz a já si to nemůžu dovolit. Mm-hmm. Jak bys na to reagoval? Respektive dá se to nějak financovat, aniž by člověk u sebe měl větší obnos peněz? Mm-hmm. Díky tomu, že vlastně naše skupina umí i financovat fotovoltaické elektrárny, tak vlastně tomu klientovi dokážeme spočítat, že pakliže bude řešit tu fotovoltaickou elektrárnu úvěrem, tak mu dokážeme spočítat, kolik ten úvěr ho bude stát a oproti tomu, kolik dokáže ušetřit na té elektrické energii. To znamená, když dám příklad, vezme si úvěr, který ho bude stát 1000 korun, tak my mu ukážeme, že když tu elektrárnu si instaluje na střechu, tak dokáže ušetřit třeba 2000 příklad. Hmm. A to znamená, když vlastně si nainstaluje tu elektrárnu jako takovou, tak a vezme si na to úvěr, tak ušetří díky tomu ještě 1000 korun. Dobře. Další z komentářů bylo, radši si fotovoltaiku nainstaluju sám. Řekněme, jaká to má rizika, respektive samozřejmě někdo se může to považovat za mnohem výhodnější, než to si nechat nainstalovat od nějaké certifikované firmy, ale jaká se výhody a nevýhody tohohle kroku? No ta zásadní nevýhoda je v tom, že pakliže si to chci instalovat sám, tak jednak co se týče té technologie a vlastně obecně nastavení té technologie, tak je to relativně specializovaná záležitost, že to není jenom zapojit kabel. Ale ta hlavní nevýhoda toho je, že pakliže chcete žádat o dotace, musíte mít na to školení speciální, který zajišťuje právě tu kvalitu té montáže. A pakliže to školení nemáte, tak nemůžete žádat o dotace jako takové. Spousta lidí se na internetu bojí toho, že by ta fotovoltaika mohla vyhořet, respektive vyhořet ten dům kvůli tomu. Je, to, je tady ta eventualita možná? Samozřejmě nemůžu to 100% vyloučit, ale v těch domech vlastně ty baterie, tak, které se používají, tak jsou prakticky nehořlavé. Vlastně používají se jiné typy, než se používají třeba do osobních automobilů. Hmm. Někteří lidé se bojí toho, že mají takový atypický typ střechy, na který to instalovat nejde. Existuje taková střecha, na kterou nemůžeme tu fotovoltaiku nainstalovat? Prakticky bych řekl, že taková střecha neexistuje. Samozřejmě to řešení se dá najít na každou střechu, ale na některou střechu je to samozřejmě logicky obtížnější. Například takový Ethernet, který se montoval v dřívějších dobách, tak logicky ten Ethernet je křehkej, má to své problémy, ale i tady dokážeme tu montáž provést, ale samozřejmě tady už je to potom spojený s nějakýma nákladama navíc, protože je potřeba objednat například plošinu a tak dále, a tak dále. Zkusme se na tady to téma podívat vlastně úplně z druhé strany. Existuje naopak nějaká ideální střecha, na kterou se ta fotovoltaika nainstaluje velice jednoduše, nebo respektive hodně panelů tam nakonec nainstalujeme a můžeme čerpat velké množství energie díky tomu, že ta střecha má nějaký tvar? Jasně. Ideální střecha je vlastně klasická áčková střecha, kde je namířená na jih, má obrovskou plochu, aby se tam vešlo velký počet panelů, takže to je taková nějaká ideální střecha. Ale jak jsem říkal, dokážeme tu instalaci provést téměř na jakoukoliv střechu. My jsme už zmínili to zastínění té střechy těmi mraky, nebo to můžou být třeba sousedovit stromy, nebo cokoliv, co vlastně může být v té přírodě, nebo respektive na té zahradě být. Existuje nějaké řešení při zastínění té střechy? Mm-hmm. Běžně se stává, že vlastně tu střechu tak stíní komín nebo satelit nebo něco podobného, protože to sluníčko putuje po té obloze a v určitý čas může zastínit ty panely. Pak by se stávalo, že jakmile by se zastínil ten panel, tak nám tím klesá celkový výkon té elektrárny jako takové. Proto se vlastně montují na ty panely optimizéry, který to je zařízení, který vlastně spočítá, že ten stín dopadnul na ten panel jako takový, tudíž ho vyřadí z provozu, aby ty zbylé panely mohly jít na plný výkon. Některé diváky, respektive učitelé sociálních sítí zajímá, co s těmi přebytky, respektive samozřejmě během toho léta si myslím, že fotovoltaika vyrobí té energie více, než potřebujeme, vzhledem k tomu, že nepotřebujeme topit. Mm-hmm. Co s těmi přebytky? A hlavně samozřejmě lidi nejvíc zajímá, kolik za to dostanou. Můžeme to nějak charakterizovat? Dá se na tom vydělávat? Určitě se na tom dá vydělávat. Ty přebytky my standardně dokážeme vykoupit. Hmm. Ten přebytek vlastně může vzniknout tak, že když například v tom létě opravdu svítí hodně sluníčka, tak já můžu buď tu energii uložit, teda, jak jsem říkal, do té baterie. Pakliže těch baterií mám víc, tak tam dokážu logicky uložit více energie.
pak tu energii dokážu uložit do vody, to znamená, pakliže ten barák vlastně můj taky vytápěn například elektrickou energií, tak já můžu tu energii uložit do vody. A pakliže mi zbyde nějaká energie, tak já ji pošlu vlastně distributorovi do sítě. A opět naše skupina vlastně umožňuje to, že pro klienty máme připravený program, kdy tu energii dokážeme vykupovat. A to potom vlastně dokážeme tomu klientovi i spočítat a předložit mu konkrétní nabídku. Dobře. Spousta lidí je založená velice ekologicky, což já samozřejmě v poslední době chápu. Zajímá je tedy, co s těmi panely, až nebudou fungovat, třeba za těch 25-30 let. My tady se dostáváme k tomu, jaká je životnost, ale dejí se nějak ekologicky likvidovat a jakou vlastně ta fotovoltaika má životnost? Můžeme to nějak určit z nějakých předchozích zkušeností, nebo se dá spíš pouze odhadovat podle počtu cyklů? Určitě. Tak jednak už nějaké zkušenosti máme s fotovoltaickými elektrárnami, poměrně dlouhé. Hmm. A pak samozřejmě máme i nějaké cykly, které garantujeme tomu klientovi, aby právě jsme zaručili nějakou kvalitu, nějakou garanci té fotovoltaické elektrárny. Když se dostáváme k těm panelům, tak jak jsi říkal, tak vlastně ty panely by tam měly pohodlně vydržet 25-30 let. A je to vlastně doba, než se jim sníží pod nějakou úroveň vlastně jejich výkonnost. To neznamená, že po těch 25-30 letech přestanou fungovat, ale klesne jim nějaká jejich účinnost. Vlastně každý rok jim klesá o nějaká procenta jejich účinnost. A když se budeme bavit o tom, že po těch 25-30 letech mají účinnost stále nějakých 80%, tak je to velmi vysoká účinnost. A to znamená, ty panely tam klidně můžou zůstat dlouho. Takže když se dneska bavíme o nějaké instalaci, tak my nainstalujeme tu elektrárnu jako takovou a nějakých 30 let tam ty panely vydrží, což znamená, že my ten dům do té doby klidně můžeme prodat nebo v rámci třeba nějakého dědického řízení půjde někam dál. Takže to není úplně starost, kterou by ten zákazník dneska měl řešit, co se s těma panelama stane. Hmm. Přesto pakliže by za těch 30 let se zvýšila třeba výkonnost těch panelů, tak ty panely se dají vyměnit. Můžeme je vyměnit kus za kus, nebo můžeme nějaké panely dodělat, to už potom záleží na tom dalším konkrétním řešení. Pakliže bychom se dostali do té třetí úrovně, což znamená nějaká recyklace, tak ty panely dneska, které se vyrábějí, tak jsou vysoko recyklovatelné, to znamená přes 90% toho panelu se dneska dá recyklovat. Baterie jako takový, tak ty mají u nás podobnou účinnost. My vlastně nabízíme až 12 000 cyklů, co se týče našich baterií, což je určitě na tom trhu nadstandard. A když se bavíme o tom, že běžná domácnost může mít nějakých, řekněme, 250 cyklů za rok, tak si zákazník velmi jednoduše může spočítat 12 000 děleno 250 a pak se dostáváme na velmi podobnou dobu výdrže těch baterií, stejně tak jako těch panelů. Takže se obecně můžeme bavit klidně přes 25 let. Já jsem si rychle spočítal, že 12 000 děleno 250 je 48, jestli se nepletu, takže to tak může být. Nemám v hlavě kalkulačku, ale jestli ty jo, tak to tak bude. Já jsem jenom ukázat svoje matematické schopnosti, ale... Mám tady další otázku, která zajímá lidi, kteří nežijí v rodinných domech, ale v panelových. Protože momentálně samozřejmě fotovoltaika je spíš nainstalovaná na rodinné domy, ale je určitě možné nainstalovat i na bytové domy, paneláky a tak dál. Ano. Jak to vůbec, vlastně je to vůbec možné a jak je to energeticky výhodné? Třeba když je v domě 40 bytů, vyplatí se to? Myslíš, že je to pořád cesta, jak ušetřit pro ty obyvatele toho domu? Určitě ta cesta je, jak ušetřit. Když se na to podíváme, tak vlastně je to společenství těch vlastníků, tak těch bytových jednotek, tak oni neustále posílají vlastně peníze do nějakého fondu oprav. Takže když už vlastně ta jejich nemovitost, vlastně ten panelák, například ten jejich dům, tak už má fasádu, nový výtah a podobně, tak pro ně je to velmi výhodná investice. Protože my jim spočítáme právě zase, kolik panelů se jim na tu střechu vejde. Dokážeme to vlastně rozdělit, že každá ta jednotka bytová má svoje hodiny, takže ten přepočet té energie dokážeme na každý ten byt udělat a dokážeme jim spočítat tu návratnost pro ně. Takže pro ně i pro celý ten dům to může být i výhodná investice. Děkuju. My se teď dostáváme do další pasáže našeho podcastu a to je pravidelný kvíz. Já jsem tedy zvědav, jak uspěješ, protože jsme tady ještě neměli hosta, který by odpověděl všechny otázky správně. Já jsem se snažil připravit otázky, které se budou týkat tématu. První z nich je historická. Vzpomeneš si, kdy byl vyroben první fotovoltaický článek? Zkusme si tipnout klidně, pokud nevíš přesně. První fotovoltaický článek? 70. léta?
Byly ty 50. leta, bylo to 1954 a tenkrát měl ten fotovoltaický článek 6% účinnost. Otázka jiná. Kolik bylo v loni připojeno fotovoltaických elektráren v Česku? Za ten rok, anebo? Za ten rok, 2021. Za rok 2021? Já bych řekl, že to bude třeba něco kolem 9,5 tisíce. Ty to skoro přesně víš, bylo to 9321. Velice dobrý tip. Já bych jenom řekl, že během letošních tří kvartálů byl ten počet trojnásobný. Letos je to opravdu velký boom. Pojďme na čtvrtou, na třetí ze čtyř otázek tohoto kvízu. Kolik bylo v loni proplaceno žádostí o dotaci? Zkus zase tipnout. Celkově proplaceno? Tak jestli bylo proplaceno, tak bych řekl něco kolem 10 000. Bylo to 6,5 tisíce. 6,5? To znamená, že ne všichni to montují přes nějakou firmu, montují to sami asi. A otázka poslední, ta je z filmu, ale týká se to samozřejmě fotovoltaik a energie. Ve filmu Chobotnice ze druhého patra se na dně moře našla hmota, která vyráběla elektřinu. Hmotu pak děti přestavili na figurky. Jak se ty figurky jmenovaly? Zelenej a červenej. Zelená, modrej. Ale moc dobře, moc dobře. A máme tu otázku na závěr toho podcastu a ta otázka je pro všechny hosty stejná. A ta otázka zní, jak bydlí Honza Kakos a jestli je to už jeho vysněné bydlení? Já bydlím na Kozákově, což je zhruba 10 km od Turnova s výhledem na Trosky, takže krásná malá vesnička s krásnou přírodou vlastně v srdci českého ráje. Určitě to vysněné bydlení je, ale samozřejmě na každém bydlení je neustále co předělávat a co dodělávat, takže i tyhle ty plány tam jsou. Mám tu ideální střechu se dobrým seklonem a točenou na jih, akorát teda není úplně velká, takže těch panelů tam vyšlo tak akorát. Já musím nesouhlasit, ta tvoje střecha je opravdu velká, protože jsem tam byl. Nicméně to byla má otázka poslední, takže já ti chci moc poděkovat, že jsi se stal naším hostem. Děkuji vám za sledování a těším se v příštím díle. Honzo, děkuji. Děkuji. Ahoj. Naschledanou. Ahoj.